My dneska stojíme v nově vybudovaném simulačním centru státního podniku LOM Praha a za námi je simulátor, u něhož se teď dává dohromady kopule a bude do něho zanedlouho implementován samotný simulátor, to simulační vlastní zařízení. A pro nás je to něco, co se nám podařilo a čím se můžeme pochlubit, protože jsme dostali za úkol vystavět simulační halu. To se nám podařilo tak, aby jsme měli připravenou tu halu včas na to, aby se sem ten simulátor mohl přivést a implementovat. V současné době podle harmonogramu pokračuje ta implementace tak, že se vystaví simulátor, na přelomu května června by se měl certifikovat a od července na něm začnou ostře cvičit samotní vojáci armády České republiky. To, že je simulátor umístěný přímo na letišti, přináší obrovský komfort a efektivitu výcviku. My nemusíme dlouhodobě posílat někde na výcvik simulátorů personál na služební cesty, kde tento výcvik provádějí. Oni tento výcvik budou provádět tady, jak v postupech nouzových, tak i v postupech, které se používají při provádění taktických misí.